Je to jízda, je to jízda. Zkrátka takový, souhlasit jako vy. Dobře, vidíme se. Ladies and gentlemen. Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Vítám vás opět na mapě Berlín, kde samozřejmě berlínskou zeď nenajdeme. Já jsem tam už posledně jako vysvětloval v záplavu mého, nevím, chorýho mozku. Jsem prostě jako vyprodukoval Berlín a berlínská zeď. Tak, nicméně, máme tady teda E75TS, osmičkový premiáček. Vidíme, že nějaká devítka, nějaká sedmička, takže jsme uprostřed. Neznamená to, že je to automaticky sandwich. A jdem teda probádat město zase z jiného úhlu. Uvidíme, jestli se trošičku projedeme a tak dále. Takže, z hůru do velkoměsta. Musím říct, že já jsem od té doby, co jsme se bavili, jak jsem ten Berlín fakt jako za celou dobu hrál jenom dvakrát. A no tak je zapříčení tím, že poslední dobou mě vodko ani tak jako nebere, takže na streamu hrajeme teďka spoustu jiných her. Teď mě doschytlo Last of Us, tak budu rád, skoro každý den tam streamuju večer od 8 hodin. Takže rozumíme si. Nicméně, já tady příští týden nebudu. Ale není to samozřejmě nic proti ničemu, komentované replaye budou vycházet, já jsem si teďka uložil pár replayů, který chci asi teďka jako postupně hned nahrát za sebou, abych příští týden mohl vystavovat. A na stránce teda www.mikecase.eu v kolonce replaye, tak jsem našel jako zajímavý kousky. Tohle to by mě úplně nasralo. My si toho Emila držíme. Kápeš, to je prostě věc, tyve, ten Emil má být rozpáraný. Podívej se, je jasný, že on je s prominutím hloupěj. A my jsme to mysleli dobře prostě, přespásy, damage, neujede nám, rozbijem ho, ne, prostě aura, všeho možného. Tak, ta 45 tady chazela, levůček, AMXa, to se samozřejmě jako hodí. A našli jsme si dobrou pozici. Doufám, že to zase nebude bojný pozici, tahle mapa. Jako předtím to bylo s tím účkem. Ale ono to vypadalo s tím účkem jako nebylo špatný, jo. Vím si, že prostě jako držel to, co měl. Ale hele. Ale když se podíváte za nás, když se podíváte na minimapu a kouknete se i rádoby za nás, co tam stojí všechno. Tak možná bych se nikam nehejbal, ty, ale když vidím, jakou skvadru Azuru máme za sebou. Tak, ale tady nám přijíždí to AMXo. Jako musím říct, že krásná farmiček, 2500 damage už tam máme, sice žádný kilíček, ale jinak moc pěkný. Tam je teda ATčko. Pojď, do toho bychom měli. Ho, ten Miloš, už ještě tam seš? Jo, ještě tam jsem, kamaráde. Tak pojď, hele, on to dělá docela dobře, ale tamhle bychom ho měli normálně probít vedle to. Jo, tam. Ne, jak je ten kulomet, kámo. Pojď to dáš, no tam prostě, je to pade na pade, ale zkusil bych to tam. Pojď, no mají tam, pošli tam. OK, první neprošel, ale věřím, že bude líp. OK, teď už to bude jednoznačně líp, protože nám došlo, že jednou jsem dignul, po druhou žungat kamaráde nechci, takže nabíjíme AP cerka, aby jsme byli samozřejmě jako mocní. Měli jsme podle mě ho mířit na stejné místo a neskoušet. Tak, hele, tady to AMXo, AMXo vyjíždí a chce na nás koukat, ale pozor, ATčku se obrací a dal nám ještě jako lacinou ránu, respektive, nebo pro nás 100% jako lehoučkou a pro něj to trošičku teda jako, víte jak. 3200, a jsem zastánce toho, když nemusíš nikam jezdit a ten damage ti tam prostě přistává, tak je blbost odjízdit z pozice, která ti dává to bohatství a to potěšení z té hry. Tak AMX to tam vystřelilo, my jsme ho bohužel teda nestihli, ale ATčko, pozor, nabylo taky APCerka. A trošku se teda hlásí taky o slovo, uvidíme, co ještě si jdeme, zkusili jsme. Ale bohužel to zastavilo roh střechy. Tak, pojď. Emila, synka. Tak pojď, no jasně, ty vole, ale pěkně to ATčko. To zase to se musí nechat. Frér ví, jak nás rozbít, nicméně už má jenom 182 HP, my dobíjíme. A teď ho zkusíme, no ale to je naúlovaný, to nedáme, bohužel. Ale ATčko to dělá velice dobře, to nebude úplně jako špatný hráč, ví, která by je a co by chtěl hrát. Tak, tamhle nás teda stále dniká ta T10, my se tady snažíme teda najít nějakou, nějakou depresi a povedlo se. Tak, T10, která teďka asi zřejmě teda dá našemu kamarádovi dál, my nemůžeme úplně na to, nemůžu se na něj hejbat, snažíme se, aby jsme ho viděli a teď ho teprve jako zprovodíme ze světa. Super, tak, kamošovi jsme teda pomohli. Ten Emil,
Samozřejmě Emil na Haldown bude jako veliký, veliký oříšek. Ale hele, je to 5-2, ještě stále je co a jak. Když se na to podíváte, stále máme tady Haldown na to přední kolečko, vyjel nám tam, aby jsme mohli dělat haleluja. Takže 4500 damage. Ano, zase z jedné pozice. Ale mně to přijde, že ten Berlín je o tom, o té jedné pozici a přestřelování se a dodělávání té třicítky. Hele, zatím fakt nemůžu říct, hrál jsem to dvakrát ten Berlín. A vypadá to, že... Doufám, že až budu hrát Berlín znova, tak budu mít takovýhle štěstí najít tu pozici, z který to přesně jako rozbiju a uděláme, protože ono to tak jako vypadá, že kouty Berlína jsou absolutně jako nevyzpytatelný. Vidíte, kudy všude se dá jako projíždět, to je fakt neuvěřitelný. Tak zbyly ještě ta dvě Artiny, Úděs a Baťák, ale tam by samozřejmě asi jako problém být neměl. Tak svítíme, to znamená, že někde poblíž bude zřejmě Baťák, a nebo nás tam nějakým okýnkem, ne, je to ten Baťák, který tam má teda pár hápek, my ho necháváme dotahovat. Sice jsme si nechali narvat, ale víte jak, prostě někdy je lepší si nechat narvat, aby to potom bylo dobrý. Máme teda ale 6 killů a 4700 damage, že můžeme teda si nechat narvat od toho Úděse a třeba ho ještě nějakým způsobem pofarmit. No, po víkendu zase trošičku odlehčující záležitost, ale vidíme ho, tak pojď dotahuj. Jako je to delší, co vám budu povídat, je to o trošku jako delší to dotahování, ale pak to prostě letí kam má. Hele, za mě přes 5000 damage na 8. týru, ve finále i v devítkách, na mapě Berlín, je velice krásná práce. Je to zase teda o jedné pozici, ale zase jsme se koukli na jinou pozici, berte to, že před ní jsme byli na mostě, jo, teď jsme byli teda v troskách, no tak snad příští replay bude třeba někde tamhle zprava, ať postupně tu mapu odhalujeme. Ale za mě jinak jako hezká práce, pěkně si tam na farm byl, bylo to krásný, nic kvůli revolucího, to říkám rovnou, ale jako 5000 damage je furt 5000 damage. Nicméně, mám tam vybraný krásný hry, pokud seš tady a říkáš si, hele Majku, to bylo nic moc, tak prosím, běž na www.mikecase.eu do sekce replays, nahraj mi tam nějakou dobrou hru a napiš mi tam, Majku, to jsem já z toho YouTube, co jsem ti napsal, že tahle hra je nic moc, tady ti posílám něco lepšího, pojď, já nechci nikoho odsuzovat, ale pojď mi to ukázat, no a jdem se podívat, jak to vypadá na papíře, ještě ne, stejně je prostě dobrý, že i když stojíš a přestřeluješ se, tak získáš to emečko. Takže emko je tam a zastavili jsme něco pancířem, parádička, máme teda největší damáž a máme teda top gános, protože jsme teda sejmuli toho baťáčka. Suma sumárum 5155 těch 6 kilo a teď se podívejte, devítková fáze má 2300, devítková škodovka má 2000, pak je teda náš kámoš a pak je devítkový VZ-to. Jako musíme si říct jednu věc, že devítky tady jako nic neudělali, ani na obou stranách. A tak jsme to prostě hold museli jako potankovat. A hrozně se těším, jestli se mi povede prostě nějaká hra. Je pravda, že když jsem to hrál já, tak jsem taky hrál víceméně na dvou místech, protože člověk jako tak jako kouká, kde kdo, a furt ti někdo někde najíždí. O to jde, jo. Kdyby ti nikde někde nenajížděl, tak pokračuješ dál, ale pokud ti tam najížděj, tak je přece blbost se pohybovat. No, řekněte sami, kdo z vás by si řekl, no já to střílet nebudu, já to radši obědu. Když na ně můžu střílet a mám novou pozici, taky budu farmit? Jednoznačně. Nevěřím, že je tady někdo, kdo by řekl, ne, já farmit nebudu, ne, k mně, něco takovýho. 24-22-17, okidoki, tak stříleli jsme všechno fakt jako skoro face to face. No a 6,5 minuty a hotovo, a máme 75 tisíc do plusu, střelili jsme tam teda ty APCRka, rozumíme si, ale prostě to k tomu prostě patří. Děkuju za sledování, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího replaye, nebo po případě na Twitchi. Páčko.